Naše putování po Řecku. Kdysi někdy uprostřed léta 2024 se Kerix, Ferda Standa a Vlk, který nahradil Veverku, protože nemohl, dohodli, že navštíví na podzim Řecko. Zhruba se nastínilo, co by chtěli vidět, a Kerix poté připravil itinerář, objednal ubytování a v půjčovně na letišti v Aténách zamluvil auto. A pak už jsme jenom čekali na vytoužený den odletu. Nová Suzuka už na chlapy čekala, aby jen naložili svou batožinu, usedli a vyrazili směr Kalambaka a Meteora. Cesta mohla začít. Cesta z Atén do Kalambaky byl nejdelší denní úsek během putování po Řecku. Většina cesty byla po dálnici, ale i tak bylo zapotřebí na těchto zhruba 380 km cirka 4,5 hodiny a do Kalambaky na hotel Galaxy skupina dorazila už za tmy.